Dobrý den, tento návod si pro vás připravil portál Clickmaster.cz, reklama pro váš web zdarma a katalog vašich slev superslevičky.cz. Co je to AliExpress.com? V dnešní době je internet velkým zdrojem pro obchod, jelikož je na trhu velká konkurence, obchodníci hledají nové zdroje levného a kvalitního zboží. Jedním ze zdrojů je čínský gigant AliExpress.com. Jedná se o katalog čínských výrobků a prodejců různého druhu zboží. Je hodně českých prodejců a výrobců, kteří dodávají z tohoto portálu zboží do České republiky. My vás v tomto návodu bezpečně naučíme, jak dovážet zboží do své země. První, co musíte udělat, je, že do vyhledávače zadáte aliexpress.com. Takže já to teďka udělám. Tak, a vy se rovnou můžete podívat na to, jak ten portál vlastně vypadá. Tak, tady je